Vítám vás u jednoho z prvních videí v tomhletom roce. It is crazy to realize that it's actually 2022. Nechápu to. Nechápu, já furt tak nějak prostě žiju v tom, že je rok 2019 a je rok 2022. Chtěla bych dnešní video zaměřit na to, jak se prostě přestat zajímat o to, co si lidi o vás myslí. Já jsem doteďka podle mě nedělala nějaké úplně jako mega přínosné videa, protože můj kanál je prostě já. Taková jaká jsem, prostě daily vlogy, vlogy z cestování, bubiny, klidu, Violete, tak dále, tak dále. Držka. Ale rozhodla jsem se, že v roce 2022 bych tomu chtěla dát takovou jako dovolící přidanou hodnotu a taky vám něco předat, protože fungovat na internetu není vůbec jednoduché. Myslím si, že za tu dobu jsem se naučila spoustu jako věcí a chtěla bychom nějaké ty věci předat. A dneska jsem se rozhodla, že prostě vám dám nějaký můj pohled, tips and tricks na to, jak prostě se přestat sedat o to, co si o vás lidi... Co to má za nápis? Sugar? Myslím, protože kdybyste byli v mé... Co to je, píčo? Pozici a měli jste se zajímat o to, co lidi o vás říkají a co o vás rozebírají a měli to prostě reálně jako si každý jeden komentář brát k srdci, tak byste skončili v psychiatrické léčebně. A vím, že tu mám spoustu z vás, kteří by chtěli třeba začít sociální sítě, chtěli by dělat YouTube, chtěli by dělat něco takového, ale prostě se bojí, co si lidi budou říkat a bojí se, jak na to prostě lidi budou reagovat. A netýká se jenom YouTube, obecně prostě lidi se bojí, co si o nich lidi myslí, jo. Třeba já jsem 18letá holka, která ve třetíku sekla se školou a celý internet to rozebíral. A než jsem s ní vůbec sekla, tak prostě jsem si říkala prostě ty vole, co si o mě lidi jako řeknou, co si prostě budou myslet, že jsem jako sekla ze školu, prostě v dnešní době to je furt jako nutnost mít prostě maturitu a chodit na vysokou a tady tyhle ty věci, jak se na mě jako lidi budou dívat. A pak jsem se prostě naučila se o to jako nezajímat. Samozřejmě nikdy se nenaučíte nezajímat se na 100%. Vždycky čas od času se k vám nějaký, ať už je to komentář, nebo něčí názor, nebo něčí poznámka, někdy se vám to prostě k vám jako dostane, protože to je prostě lidské a prostě není možné od sebe prostě odstrčit úplně všechno. Vždycky prostě máte do toho furt nějaký náhled a povede se vám prostě nějakou dobu to jako ignorovat, ale někdy to přijde a prostě sejme vás z toho smutní a z toho naštvaní a prostě to chcete řešit. Ale já bych chtěla jako vám říct, nebo vám tak nějak jako povědět, jak se naučit mít co nejvíc. Jako co nejvíc, jak to jde, jak mně se to povedlo, protože vždycky se mě někdo jako ptá, když se s někým jako seznámím, kdo třeba taky dělá sociální sítě, protože teďka v roce 2021 jsem se seznámila s hodně jakoby dalšíma influencerama tak dále. A vždycky jako spolu řešíme, že prostě jak to jako zvládáme, protože fakt jako být známý na sociálních sítích není jednoduchý. Obzvlášť, že si prostě každý myslí, že má na všechno, že na všechno může mít názor a že všechny názory vám prostě musí říct a že prostě musí rozebírat vás, vaši rodinu, vaše mazlí, váš byt, váš plat, prostě úplně všechno. Lidi reálně na internetu si prostě myslí, že můžou všechno proti každému jednomu z vás, ale jde zkrátka o to, že mě sleduje na YouTube třeba 180 tisíc lidí necelých. A já kdybych se fakt měla zajímat o každý ten jeden názor každého jednoho individua, tak mě to absolutně zničí a musím se prostě nezajímat. A teď to nemyslím tak, že mě nezajímají jako názory, jako vaše rady nebo tak něco, vždycky mi třeba někdo napíše. Čak, eye tracker si nemusíš kupat, ne? To je nějaký program jenom. Kde nebyla bych ráda, kdybys natočila tady tohoto video, nebo kdybys příště mluvila o tomhle, nebo kdybys udělala tohle. A když si z toho něco reálně jako můžu převzít, tak si to hrozně ráda převezmu a v tom momentě mě to zajímá a ráda prostě vám jakoby nějakým způsobem vyhovím, protože jste moji fanoušci a protože jste mě dostali tam, kde jsem teďka. Ale ta druhá strana té mince je ta, že prostě někteří lidi mají zapotřebí se vyjadřovat ke všemu a to vás prostě nemůže zajímat. Prostě ti lidi rozebírají to, jak jste dneska nalíčení, to jestli nemáte občiskou rutinku na zubech a to jsou ty maličkosti, jo. To je jako, tak se neléčil. Jestli mám občiskou rutinku na zubech, tak co s tím prostě udělám. Napíšu do komentáře, co... Pozri si se, gore, co kurva, co máš? Sorry, obtiska se mrděnka. Ale vím, že dřív bych se z toho třeba zroutila a celé video kamo, bych šla zroutit, protože by lidi řekli, ježišmane, ty se nemůžeš ani namalovat. Ale ti lidi takový opravdu jsou, nebo když třeba mám křivé linky, tak mi někdo napíše prostě, ježišmarja, ty prostě si neumíš vůbec malovat linky, konečně se to nauč, prostě jedno za pár let si řekneš prostě, ježiš, jak jsem si ty linky malovala. No tak dobře, tak si to za pár let prostě řeknu, chápem se, prostě furt se vyvíjíme a když se podívám na mě ve 12, tak si taky řeknu, ježišmarja, to jsem měla na hlavě. A možná si to řeknu i za 5 let, teďka o svém 18 letem já, ale... Tamá, tak doslova to se ale nemůžeš doslova říct. Protože prostě, vole, třeba v tu dobu to bylo populární, víš to, co měla na hlavě.
Kdo to je? Ty je. Proč by mě mělo zajímat, že mi to někdo jako říká? Chápem se, že prostě proč by mě mělo zajímat, že tobě se nelíbí moje linky? Jako, já mě... že to vidím v periferním videí, protože je prostě huge ty pičo a... Takhle tam sedí, chápeš ty kokot? Píču. Mně se líbí takové, jaké jsou. Jestli se mi nebudou líbit za 5 let, to bude prostě problém mého. Já za 5 let. Zatím je to jenom tvůj problém a je to přesně jenom tvůj problém, ne můj. Lidi prostě mají fakt pocit, že se můžou, nebo oni se můžou vyjádřit ke všemu. Ale někdy potřebujete nějak sami ve své hlavě se rozhodnout, jestli to vůbec jako za něco stojí. Protože pokud třeba ten člověk ještě není dostatečně jakoby vycvičený, protože se mě vždycky lidi ptají, jakože jak ty jsi jako na to zvykla, na ty hejty, na tyhle ty věci. Já říkám, na to si prostě musíš zvyknout. Toho je tak strašně moc, protože buď... Já nevím, ale mně přijde, že to nejde, že reálně to dosáhne nejde ignorovat prostě. Nebo minimálně na Twitchi. Třeba leží na IG a to, tak to nikdy v životě jsem nečetl komenty. A že na Twitchi to prostě nejde dosáhnout ignorovat. Podle mě. Ještě když máš prostě... Když nemáš chat takovej, že prostě za 10 sekund neodjede ta zpráva do píče. Buďme upřímní, měla jsem nějaké svoje skandály, tyhle ty věci. A když už je toho jako fakt moc, tak vy si na to prostě zvyknete a prostě vytvoříte si takovou imunitu proti tomu, že prostě nějaký komentář si píča vás prostě už jako nesejme. Ale dřív by to tak třeba bylo a prostě, nevím, prostě lidi na internetu a lidi i v reálu prostě mají furt pocit, že se ke všemu musí vyjadřovat a trust me, I have a lot of shit to say. Jakože, víte co, já taky mám názory na všechno. Taky mám názory na všechny naše české influencery, já taky nenávidím toho člověka, taky nesnáším toho člověka. Ale nepotřebuju to prostě kromit svoji energii, protože jsem dost zaneprázdněná věc, které dělám já a vím, že tomu člověku to reálně nic nedá. Fakt, když někomu napíšete, ježišmarja, to stojí úplně za hovno, tak to tomu člověku fakt nic nedá. Když někdo třeba dělá písničku a vy mu řeknete, to stojí úplně za hovno, skončí s tím, to tomu člověku fakt nic nedá. Co ten člověk by možná mohl chtít slyšet? A když to je dosáhá garbage, tak co mu máš říct? Nezdávaj to, bráško. Věřím, že za 5 roku to bude lepší. Je, jak by to mohl zlepšit, co by mohl udělat líp, co se vám třeba nelíbí, co se vám naopak líbí. A nějak mu to prostě jako rozebrat, ale když někomu napíšete, stojí to za hovno, prostě skončí s tím, vysaž se na to, ten člověk si z toho vážně nic nevezme. A trust me, i já mám prostě lidi, které nemám ráda, kteří mě prostě serou od pohledu, protože tak to prostě je, někdo prostě vám je nepříjemný, někdo vám je naopak sympatický a nedokážu si představit, to by se muselo odehrávat v mojí hlavě, abych prostě šla a někomu fakt napsala jako hejt komentář, jako že ty vole zabíze, nebo prostě co děláš, prostě jsi štrapná. Jako fakt stane se mi, že prostě jsem na For You page a projíždím tu For You page a ty tam vyskočí video od někoho, koho fakt jako nemůžu vystát, kdo prostě mě seré, nelíbí se mi, otravuje mě, ale i tak by mě prostě nic nepřinutilo tam jít napsat prostě v takovýchhle situacích to vždycky děláme, že z toho člověka buď bloknu. Počkej, jdu se pojďme, jestli mám něco na chálku. Abych prostě ty věci jako neviděla, nevyskakovalo mi to. Nebo dám jako prostě not interested, aby se mi to jako už neukazovalo, ale on to se tam někdy jako vykoukne. Každopádně to je podle mě nejlepší řešení, prostě věci, co vám vadí, dát z očí. A ne, že prostě to furt budete entertainovat a furt na tom jako plýtvacím časem. Protože když se nad tím zamyslíte, ono to fakt nedává smysl. Něco vám sere, něco vám úplně pije krev. Ale vy budete trávit XY hodin svého času, abyste rozebírali tu věc, která vás sere. Kopněte se do malíčku, když projdete dveřma a nasere vás to. A půjdete prostě dál, pofoukáte si malíček a prostě se na to vysedete. Nepůjdete prostě 20x. Čau, ty 16-letá píčo reagující na sugar daddy. Tak pozor, tak teď mě to nadal urážka, ale teď nemůžu nic, no. Dát zpátky k těm dveřím a nemrnete se do toho malíčku znovu prostě. Každopádně, people do give a fuck. A i já někdy prostě dávám fuck. A jsou to přesně i ty věci jako ježišmarja, tohle si prostě neobleču, protože co by si o mě někdo řekl. Nebo ježišmarja, tohle prostě neudělám, protože co by si o mě někdo řekl. Tohle si nekoupím, protože co by si o mě někdo řekl. Nepůjdu se svým snem, protože co by si o mě někdo řekl. A abych taky uvedla nějaký jako konkrétní případ, já třeba mám problém s tím, se jako fotit na veřejnost. Mně to prostě nikdy jako nebylo příjem. Čau, krekada. To píče, co máš za nek prostě. Ne, a vždycky jsem si říkala, ježišmarja, co se mi ti lidi řeknou, jako se řeknou, že nějaká influencerka se nechci jako fotit. Ale víte co, ti lidi na to v momentě zapomenou. A to je věc, kterou vy se musíte jako naučit, že ti lidi si to prostě pamatovat nebudou. Pokud fakt nejde o život, tak nejde o nic.
Jsou věci, které se nezapomenou. Jsou i spousta mých skandálů, které se nikdy nezapomenou. Ale věci, které... Kama nachápá, jak typci si můžou brát vážně hate komentáře na TikToku, když tam dosáhá píšou třeba 8letý děcka, ty pičo. TikTok, ta platforma je vtip. Tam dosáhá pod každým videem je hate komentář. Tam podle mě není jedno video, co by nemělo hate komentář. Prostě fakt nemají žádnou váhu, jako třeba focení na ulici. A vím, že s tím hodně z vás bojuje, že prostě nechcete radši si udělat fotku na dovolené, nebo na náměstí, nebo v obchodě, nebo kdekoliv, protože prostě si vás lidi budou říkat, že co ten člověk jako dělá, proč se fotí. To si možná řeknou, ale oni projdou a zapomenou na to. Myslíte si, že si doma budou říkat, ježišmarja, ta holka. Co to je? Já se to bojím otevřít matnajze. Okay. Jak jsi tam fotila, no to bylo trapný. Ne, ten člověk se to nebude pamatovat. A i kdyby si to pamatoval, tak vy ho neznáte. A já jsem to hodně měla třeba na dovolené s vlogováním. Já jsem prostě nechtěla jako nést kameru a natáčet se a něco dělat. Jakože to si o mě lidi prostě řeknou, ale víte co? Ti lidi vás neznají. A maximálně co si řeknou, že je, já jsem viděla nějakou influencerku a něco. Kamo, ona se bála na dovolené natáčet sám sebe a dosáhla pak je tady holka, která dosáhává na OnlyFans, jak se dívala na nějaký lodi, počkej, hned to řeknu. Se bojí vlogovat a pak je tady holakis, která dropne na OnlyFans, jak sedí na lodi s 20 lidma a to tak se točí a zvedne si trička a ukáže full blatant set skit. Ona se bojí vlogovat. To jsem natáčela, ale jim je to fakt jedno těm lidem. Vám to musí být jedno, pokud vám to nebude jedno, tak těm lidem to taky nebude jedno, protože když budete stát na ulici, budete se fotit a teď budete, ne, počkej, jdeš do lidí a pro... Jak to asi ví? No, to je dobrá otázka, přece někdo dál na Twitter. Protože teď musím dělat tohle a budu tam dělat nějaké scény. Dobrý, čau. Tak spíš si ti lidi budou říkat, že WTF. Spíš si jako budou říkat, že co ta borka dělá, kdybyste se prostě normálně fotili a jeli si svůj biznis a prostě nedívali se okolo sebe, tak těm lidem to bude jedno, a když budou dělat scény, jakože šmara, teď se lidi koukají, tak se nikam nedostanete. Proč nás prostě zajímá, co si o nás lidi myslí? Protože lidi mají prostě tendenci nebo mají prostě potřebu zapadat, protože tak prostě nám to vždycky bylo jako vtlučené do hlavy, že prostě je super, aby jsme byli prostě všichni stejní, hlavně jako... Ježiš, please. To bude krabě. Kamale, to třeba nechápu. Mě třeba sere, jaký mám vlasy, když jdu ven, ale legit, i když mám vlasy jak retard a je na streamu třeba 400 lidí, tak mi to je upíče, já nevím proč. Jako nějak moc nevyčnívat, ježišmarja, tohle si neoblékej, to budeš moc jako vyčnívat, měla by si zdat něco, co prostě bude jako ladit s ostatníma, chápem se, prostě kolikrát jsem to slyšela od mamky, jako že ježišmarja, to si nemíníš obléct jako do školy, ne, to prostě budeš tam úplně jako vypadat, jak debil. To jako co si o tobě řeknou prostě. My jsme byli prostě odjakživa naučení prostě nevyčnívat a hlavně prostě být co nejvíc jako v klidečku, nekontroverzní, jako neříkám, jak jsi kontroverzní, that was my choice, I was born kontroverzní, ale přijdeme, že prostě sami furt si jako říkáme někdy i, jako že by bylo fajn se jako splývat s tím davem a nevyčnívat moc a kdyby nás prostě nikdo ne... Nazvěla to fane, ještě jednou si dáš unban na ten auto kokot a máš unban. Řešil, ale guess what? It's not 19th century anymore. Reálně jsme v roce 2022 a je super vyčnívat. Neříkám vám, že prostě musíte dělat skandály jako já, okay. A že prostě musíte si nutně obarvit prostě hlavu a abyste byli jako zajímaví, ale není vůbec nic špatného na tom prostě nebýt jako ostatní a prostě dělat něco jiného a dělat něco prostě jinak. A pokud vy si za tím vlastním jako názorem prostě stojíte a stojíte si za tím, co děláte, tak by vás to doopravdy nemělo zajímat. Co já si myslím sama o sobě, je, že dělám svoji práci dobře. Bavím desítky, stovky tisíc lidí, někteří z vás mě nemají rádi, někteří z vás mě milujou, někteří z vás jsem úplně uprdele, ale vím, že to dělám dobře, protože kdybych to dobře nedělala, tak to ty lidi prostě nebaví a ti lidi to nerozebírají. Kolik má vůbec zhlédnutí? Blížil 100k, to je celá decent. 100k průměr. Já se snažím. Snažím být zábavná, myslím si, že ve svém reálném životě jsem zábavná. Spoustu mých kamarádů, nebo všichni mi kamarádi o mě jako řeknou, že jsem jeden z nejzábavnějších lidí, které kdy potkali, protože si myslím fakt, že jsem vtipná a že jsem prostě zábavná, že se mnou je poděla, že se mnou prostě
nenudíte. Myslím si, že se mnou se fakt člověk jako nasměje, když si prostě sedneme. A taková se snažím být i ve svých videích, prostě otevřená, realistická. To nevím. A at the end of the day nedělám nic, co prostě normální lidi nedělají. Jakože co, tak jsem s kamarádkou tam pusinkovala v Paříži, no tak to mě poser, to jako nikdy nikdo neudělal, že? Neříkám, že všichni jste zkoušeli něco se svojí kamarádkou, ale prostě nedělám věci, které by byly úplně jako šokující. Ježiš, tak se zveřejnily nějaké moje nahé fotky, no vy se taky nikdy neposlali nahé fotky, jakože chápu se, prostě, no. Prostě dělám věci, co dělají všichni ostatní, jenom o tom prostě mluvím. A ona je actually based, ale všichni byli. Někdy jsem se stydila za něco, co jsem udělala, ale pak jsem si řekla, hej, to stejně dělají všichni. To stejně udělali všichni, já jsem neudělala, já jsem prostě neudělala nic, co by nikdo neudělal. Jenom ti lidi prostě o tom jako nechtějí mluvit. A já jsem prostě taková, ona že mi to nevadí. Že prostě já to klidně na ten internet hodím, že já to prostě tam dám, já se klidně ukážu, nenamalovaná, hnusná, že mám doma bordel. Protože taková prostě jsem a ti lidi přijdou a budou soudit. And let them. Já vím, že nejsem jediná, která to dělá. A já sama o sobě vím, že prostě... Kama, kdyby byla nějaká známá youtuberka nebo influencerka, líkli se mi nudes, tak se rovno zvlážím od nefans. Čau, to jméno. Kdybych byla nudná a kdybych nedělala to, co dělám jako dobře, kdybych fakt byla prostě nudná a nikdo by se o mě nezajímal, nikdo by mě nesledoval, tak mě ani reakční kanály nerozebírají. Ale myslím si, že i oni uznají mi za pravdu, že prostě něco dělám dobře, protože jinak by to lidi nezajímalo. A říká se, že prostě pokud máte haters a pokud máte lidi, kteří vás prostě nenávidí, to znamená, že děláte něco dobře. Něco určitě jo, ne všecko, ale něco určitě jo. Právě proto říkám. Včera já mám haters, takže to znamená, že jsem nejlepší streamer. Jakože it's 2022, nepotřebujete prostě zapadat. Nepotřebujete prostě jít s davem a být všichni stejní a právě hodně jako lidí, pokud se zase vrátíme k těm sociálním sítím, tak říkají jako já bych hrozně začala točit na TikTok, nebo začala bych dělat tohle, začala bych tohle, ale já se prostě bojím těch hejtů. At the end of the day, ty hejty jsou komentáře od lidí, které vy nikdy neuvidíte, nejspíš, nikdy vám to neřeknou do očí, nejspíš, a nehrajou fakt žádnou roli ve vašem životě. Jestli nějakou, tak to, že vám jenom zvedají engagement, protože tam jako krmí to svýma komentářema a to vás stejně posouvá nahoru. Pokud vás lidi mají rádi, tak vás budou mít rádi. Pokud prostě si na vás lidi co najdou něco pozitivního, tak si na vás najdou něco pozitivního a budou vás mít rádi. Ale pokud chcou najít něco negativního, tak to taky udělají. Ale vy s tím prostě nic neuděláte. Přece nebudete chodit za každým jedním člověkem, který vám napíše hnusný komentář a přesvědčovat ho, že prostě to tak není. Že vy jste reálně super, když vám někdo napíše, ty jsi strašně nudná. Půjdete a budete mu psát, ne, já jsem zábavná, pojď, potkáme se, já ti to ukážu. Nebudete to dělat. Tak jo, Ondro, dík za zprávy. A stejně tak, byste neměli prostě se zajímat jako o lidi ve svém reálném životě, pokud prostě někdo třeba ze školy, nebo z práce, nebo něco, prostě vám jako furt říká nějaký sračky a prostě vás jako šikanuje, nebo prostě, jako já nevím, já jsem ve škole už nebyla dlouho a v práci jsem nikdy nebyla jako pořádně, ale i nejlepší věc, kterou fakt můžete udělat, je ta, že to prostě nebudete entertainovat, nebudete to kromě svou energii, protože ty lidi, oni když neslyší žádný feedback, když prostě neslyší, že vás to sere, oni přestanou. Někteří ne, někteří jsou prostě dementi, někteří jsou fakt nemocní na hlavu a prostě jim jebe v palici a prostě to budou dělat furt. Ale když prostě člověku nedá to, co chce, ten člověk, když vám píše hate komentář, tak vás chce vyprovokovat. On vás chce naštvat. I lidi to v práci, šajde. Pokud ti furt někdo říkat, Ježíš, má, ty jsi prostě strašně tlustá, zhubní, nebo měla by se snažila prostě cokoliv, lidi si furt něco najdou. Vy když jako jim budete odpovídat a nějak na to reagovat a snažit se třeba jim jako přizpůsobit, ti lidi budou furt pokračovat, protože oni vidí, že na to reagujete. Ale když přestanete reagovat, tak ty aspoň trošku normální. To prostě přestane bavit. Samotné se mi taky stalo, že prostě nevím, jsem... Já třeba reálně nemůžu, nepochopím, jak někoho, kde je hubenej, tak ho urazí, že je hubenej, nebo tak něco. Dostal jsem můžu žrát, co chci, kurva. Však to je ta nejlepší věc. Se s někým jako pohádala, třeba s nějakým jako ex nebo s klukem, kterým jsem se viděla, byla jsem hrozně nasraná a valila jsem prostě do něho sračky a psala jsem mu fakt jako... Jsem šťastný, že mi vypršel time 123 000 sekund. No Ondro, já se bojím, že ho za chvilku dostaneš znovu. No. To hustý věci, protože jsem k němu měla nějaký osobní vztah, něco špatného mezi námi stalo. A když ten člověk na to neodepisoval, pokračovala jsem? Ne, protože jsem se Eddie na to dej sama cítila jako strapněná, že jako já tady někomu něco píšu a říkám mu ty jsi škrtem, zlomil jsem srdce, nevím to všechno a ten člověk to má a vůbec na to nereaguje, tak jsem se sama jako potom cítila jako clown a tak se budou cítit i ti lidi, kteří do vás furt něco valí a podobně, když neuslyší žádný feedback, nějakou reakci,
tak je to přestane bavit a budou se cítit trapně. A vy si tady to musíte uvědomit, že prostě ti lidi, pokud na to nebudete reagovat, tak oni fakt přestanou. Já sama o sobě vím, že prostě dělám to, co mě baví, myslím si, že to dělám dobře, jsem tady, kde jsem, díky mě a díky vám samozřejmě, co mě podporujete, sledujete. A jako fakt pečlivě a vím, že prostě nejsem zaprodaná, že prostě to dělám, protože mě to baví. Samozřejmě, že YouTube dělám i kvůli penězům, platí mi to jako moje účty. Tak... Tebe by se hodila taká batulka, ty si skinny boy s velkým kokotou. I do práce nechci, práce. Ale myslím si, že to dělám dobře a prostě proč by mě mělo jako zajímat, co si o tom každý člověk na planetě myslí, to prostě nejde. Jedna důležitá věc, kterou já si vždycky jako řeknu, nebo těch věcí je víc, ale jedna z nich je ta, že člověk, kterému se daří líp než vám, který je třeba v té stejné prostě branži, který dělá tu stejnou práci, co vy a daří se mu prostě líp a nezávidí vám. Ono vždycky jako influenceři mají prostě tendenci vytahovat, ty mi jenom závidíš. Ale v hodně případech je to závist. Myslím si, že člověk, který prostě fakt jako se mu daří, který se má prostě dobře a který třeba dělá něco podobného jak vy a má se líp než vy, on nikdy nepůjde a nebude vám psat, ježiš, ne! Prostě nevyplije na vás jako jeho urážky a tady tyhle ty věci, protože prostě dělá to, co dělá, je ten. Já má nechápu, jak někdo reálně může psát daily hate komentáře. Já nevím, když na něco mám nervy a nelíbí se mi to, tak já nemám ani energii k tomu prostě na to nadávat, prostě mi to ani lidi nechce napsat nějakou sračku na to. To neprázdnění na to, aby se zajímalo někoho ostatního. A tak to mám třeba i já prostě vidím nějaké influencery a vidím prostě ty vole, co dělají a že by to mohli dělat líp a že by to nemuseli dělat takhle, protože prostě je to trapné, ale že bych jako šla a prostě jim psala sračky. Prostě ne, I'm doing way better than that, I'm focusing on myself. A je rozdíl mezi tím prostě do někoho valit a někoho prostě jakoby srovnat. Jak? Já nechápu, proč se takhle vždycky řekne anglicky do píči. Kdyby třeba změnila jedno slovo, ale na lidi zajebe prostě dvě věty, já nevím, proč. Když jako engageu nějaké konverzace na internetu, tak je to hlavně z toho důvodu, že prostě... Třeba takhle, když řeknu, že engageu nějaký konverzace, a proč prostě zajebe takhle dvě věty, vždycky z ničeho nic. Lidi chovají jak hovara. Když vidím na TikToku, že někdo třeba lipsynkuje N-word a potom v těch komentářích řekne, že to je opět v pohodě, jako všichni máme stejné práva, já můžu říkat N-word, tak se ozvu. Protože furt je to něco, na které mi jako hodně záleží. Co když má N-word pass? Stejně jako mi záleží na práva homosexuálů a transgender lidí, i černochů, i Asiatů. Prostě když vidím nějaký takový chování, tak to netoleruju. A právě to opakovaně jako call-outuju na internetu. Nebo když je fakt nějaká jako misconception toho, co třeba jsem někdy já udělala, že prostě reálně jsem teď měla mental breakdown, protože mi nešlo jako zpeněžit video, protože prostě to dělám jako pro ty peníze. Jako kdyby mě to nebavilo točit ty videa, tak já jdu a jdu někam klidně jako ma... Kamo, ona je based, jak svině ti říkám. Ale jako prostě musím se udělat, že to prostě moje práce a že to fakt jako platí moje účty a platí mi to barák a prostě platí mi to všecko. A jedno video mi prostě nešlo zpeněžit a teď všichni lidi prostě ty to děláš jenom kvůli penězům a prostě sračka. Kamo, ale dosáhá každý streamer nebo youtuber to dělá kvůli penězům, když to do píči většinu z nich živí. To je jasný, kurva. Sračky a teďka prostě si říkám, ty vole, a vy byste chodili jako do práce, kdyby vám se to nikdo neplatil? Jakože, jasně, nezabilo by mě, kdyby jedno video mi nevydělalo peníze. Ale prostě když vím, že to video jako spravím, sestříhám ho znovu, nahraju ho druhý den, aby mohlo být zpeněžené, tak to udělám prostě. A někdy mi takový věci jako nasadou, že prostě jako mi nejde... To je taky? Co? Se tím živím, nebo to dělám pro peníze. Víš, video a rozbrečím se kvůli tomu, protože i já někdy mám prostě dost. A někdy je toho hodně a rozbrečím se. A teď lidi prostě, ty děláš jenom kvůli penězům. Girl, you would not go to work either if it was for free. Už vidím, jak někdo z vás se prostě třepe do práce, že mu šéf řekne, hej, víš co, dneska prostě ti nezaplatíme, tak tam prostě jdete. Nehledě na to, že prostě ty videa vydělávají nějaký peníze. Reálně, kdybyste byli v mých botách, tak uděláte přesně to stejný. Prostě rozsype si to, že nebudete mít o 15 000 navíc. Každopádně lidi, co se doopravdy prostě mají líp než vy, vám nebudou jako psat prostě sračky a nebudou vám za každou cenu prostě chtít jako nutit jejich názory. Pokud si je vyptáte, tak vám určitě rádi poradí. Ale nedokážu si představit... Streamu pro peníze, no. Jako kdybych, já jsem to říkal několikrát, že kdybych měl ze streamování 0 korun, tak streamu také, ale určitě na každý den. Asi bych streamal také, ale fokusoval bych se prostě na něco jiného, že jo? By mě jako mělo přinutit někomu jít prostě psát nenávistné komentáře,
jenom protože já to dělám líp. To prostě lidi nedělají. Vždycky ti lidi, co vám budou vykládat sračky a budou vám se hejtovat a budou vám prostě psát, co máte radši udělat.